tam je to stanoviště. Jasně, by viděli tenhle, no. Jo, a tam je to. Dobře, super. Jo, takže budete muset se vrátit teda tady tudy nahoru, jo, nejlepší, abyste to neobcházeli to. A budete furt rovně, jo. Jasně. Po pravé straně máš to parkoviště, pak je dolů cesta, a až ten další. Barvy Ďoubal, tam uvidíte, tam ne. Budete furt dál, mírně z kopečka a tam je vlevo železniční viadukt a tam je vaše stanoviště, tam je ta trojka, jo. Dobře, super. A tam odtud už vás pošlou. Tak tady získáváme mapový podklady, abychom kluky ještě našli. Ne, počkej, musíme jít, vole. Je to trojka stanoviště, tak vás poprosím tamhle za to auto. Jo. Podle toho, co jsem tam zahlídl, jsou tam figury, to znamená, že se do čeká reska. Jo. No, to znamená orientačně prohlídnout ty, co jsou přivědomí, ty, co jsou vzadu, zjistíme počet osob, ďábel bude aktivovat IZS-ko. A IZS-ko na co? Jenom jedno auto. No je to jen jedno auto, ale budeš potřebovat. Budeš potřebovat podle stavu, můžeš vrtulit, spéletově a tak dále. Takže to si pak řekneme. No to si budeš ty, jasně, tím, že půjdeme k jednomu autu. Já očekávám, že tam ta figurina je placatá, jasně. A že teda budeme resuscitovat. Ježiš, nemám dokonce. Tak jdem. Mávaju. Netočit, no. Jak to? Já jsem reportér. No záběr. Těžní posádka přijde jako první k havarovanému vozu RLP, které převáží pacienta a cestou dostalo smyk a havarovalo. Po zjištění závažnosti situace voláte dispatching, jasně, kde se dozvíte, že posádka RZP, případně další posádka RLP jsou na výjezdu a momentálně nedostupné, posílají vrtulník. Okolo projíždí pohřebák, řidič zjistuje, co se stalo. Naším úkolem je zjistit okolnosti havárie, počet zraněných, priority ošetření, specifikovat, co mají dělat, čas pro plnění úkolu. Bude 10 minut. To znamená, že budeme vycházet z toho, že je to RZ a že tam mají RLP, jasně. To znamená, že tam mají všechno vybavení. Tak, perfektní. Můžete veškerý vybavení zase použít. Právě nevíme, kde co má jít, takže nám to snad prominete, když to budeme spolu hledat. Samozřejmě. Stačí říct, co chcete a to stačí. Jasně, dobře. Jo. Jestli tak se přesunou k druhému vozu, jo? Tamhle za most. Tohle třeba Tak a můžeme pustit čas, jo? Dobrý den. Ale oni nás posílali poslední. Těšíme se, jedeme. Dobrý den. Ale! Nedýchá. Po zákonu hlavy. Areflexie, nehmatnej puls. Jdeme resuscitovat. Jisté známky smrti, radiotraumatické se životem.
Jasně. Rozumím. Má odhadneme škodu. Co s ním? Neslučitelný se smrtí, neděláme nic. Dobrý. Hotovo. Kdo je vedoucí týmu? Situace celkově. Situace celkově. Jeden pravděpodobně Límec, jasně. Tady se pravděpodobně bude vidět, jak se na tom. Špatný, pátý měsíc je tady krvácení silný z rodidel. Silný krvácení z rodidel. Ale čau, Jasně, prosím tě, chviličku počkej, budeme tě tady možná potřebovat. No? Jak jste na tom? Bolí vás něco? Bolí vás hlava? Ruka. A hlavně se To můžete hýbat. Dobře. Saturace. Priorita krvácení z rodidel. Potom... Nejtěžší pacient. Prosím? pacient. Nejtěžší pacient. Ďáble, jak jsi na tom? Dobrý, takže nejtěžší pacient ležící. Placenta previa. Placenta previa. Můžete hýbat třema rukama. Tak má 101, 80, pulzu, 80, saturace 99. Řidič, zajímá vás to? Zajímá. Dape? Tlak 80 na 40, pulz 40, saturace 68. Změna. Řidič jako první pojede leteckou. Letecká je na cestě. Zajistíme proti šoku. Tam bude nastávající šok. Tam bude pronění páteře. Dape, jak to vypadá? Poranění páteře kde? Necítí nohy. To znamená někde C5, 6 možná. Ruce cítí. Jak možná? Hrudní páteř. Hrudní páteř. Tak počkat. Rukama říkal, že hýbe. Aha, tak to je takže v tom případě C... Cítí, ale hýbe. C5, 6. 6, 7. Jasně. Jeden je hotový. A to nikdy neví, kdy přijde. Pozemní služba. Třeba živý i mrtvý. Jo, první a poslední služba. Jo, teď nebo nikdy. Doktor je vepředu, ty tam seděl. Jau. Může taky zavolit do doktora. Tam je, kam já jsem zmizel. Prosím, já chci svýho máma. On to musí vědět, já ho tady potřebuju, já se bez něj bojím. Vážně byl doktor. To štítě jako jít on nevystupoval. Kde je ten požár? Budeme tě tady potřebovat, pomůžeš tady vyprostit z auta. Průzkum okolo nic, dobře. Oni to zase dělá špatně, tak zase úplně ty fantastické. Na nic, to je přesně, zase jde od dítě. Tam tě zhule. Chce manžela. Ty se mi z toho fajfka roztřásla, ty. Cokoliv je stejná tady. Žádáme o další přenos. Jestli je placenta previa. Pohřebák. Naložíme do pohřebáku a pojede sol. To je z mojí hlavy. Pak to bude takhle ležet? Takže syndrom zóny žije, to znamená přeložit na bok. Ale kolega mě vyhodil. To nevadí, pojedete s paní do nemocnice, naložíte ji na levý bok. Jo? Starou paní. S tou těhotnou. S tou těhotnou. Musí rychle do porodnice, nepátrejte v detaile. To nevadí, teď povezete živou. Dobrý, pojď. Paní, jak ji nedávají do tý, nebo takhle. To nebojte. Můžete hýbat nohama, rukama. Tak se na to budeme podívat. Vystoupíme si ven. Jde to. Au, tam karu odbou.
Ruka je hrozně bolí, výborně, takže se ta hlava, tady jenom pronikající zranění, to není Snížený. Snížený trošku vyšlo. Já se bojím, zavolejte mi manžel. On to musí vědět, zavoláme manžele na cestě. Prosím, já se bojím, ne, prosím. Prosím, já se bojím, prosím. Prosím, já se bojím, já to dítě necítím, prosím, já se bojím, prosím, já se bojím, prosím, pomozte mýmu dítěti, já o něj nechci přijít, já už o jedno přišla, prosím, já se bojím, prosím, pomozte mi, prosím, já se bojím, prosím, já se bojím. To nejde, jsou zablokovaní. Na to komplikujete. Myslím, že já se jdu dohodnu, vy už transportujete. Já se bojím. Zavolejte mi manžela. Mám můžu Já se bojím o tvoje dítě. Prosím, pomozte mi. Prosím, já se bojím o tvoje dítě. Můžeme to ukončit, stáhneme je sem. Tak jo. Já jsem se přišel domů, transportujete, jsme tam nějak do prdele. Do hajzlu, to nejde. No, já to vím, ale ptal jsem se tě, co budeme dávat za meditaci, jo, to je pohodě. Můžeme, takže první priorita vzhledem k tomu, že bude tady hypotenze, druhý je vysoká železe C6-7 na úrovni země priorita. Tam hrozí spinální šok. A od toho se bude škodný hojistit. Trošku pokojí. Poškození... jo? No, jasně. Poškození výchovy. Jo? V případě, kdyby ta hypotenze byla velká, takže třeba nějaký prostě katecholaminy, by se dalo, jo? Ale to je ten kortikoidy jsou priorita. U maminky, tam se mi ta nerodila. Na tu průkazku jsme nás museli dokopat. To je první, co zjišťujeme u těhotných. Jo? Je v šoku, prostě nemusí vědět, která je týden maminka, jo? Ale vždycky má u sebe průkazku. Byla třeba na staničku, takže pokud to jde, tak samozřejmě průkazku má s sebou, takže podle ní se orientovat. Procentná projevila, cystná placenta, krvácela, jo? Byla stabilizovaná, taláku, všechno má pořádku, čili měli jste použít toho pohřebáka na odvoz. Mohli jste. Byla to. Já jsem posílal za doktorem a se s ním dohodl. Jo, sestřička, ta byla jenom prostě zlomený klíček, humerus a přes mozku, takže ta byla... Ten doktor je tady. Že jsou dva, ale jeden, že je hotový. Jo, tady jsou taková větší havárie a já hlasím, že je bez tlaku, bez pulzu, anizokorie, jo, prostě nereagující, tak tu chvíli se na něj prdnete, priority jsou, než budeme cestovat. Já vím, musíte, protože jste laici, nebo prostě... My musíme do příjezdu lékaře, dokud to neprohlásí. Ale v tu chvíli, pokud je takový hromadný větší neštěstí, tak prostě v tu chvíli jde stranou. Priorita jsou ty živí. Kdyby byl samotný, tak samozřejmě budete dělat, jo. Ale tady jako A ty figuríně se hrozně špatně markíruje to poranění neslučitelné se životem, ale když se podíváte na tu figurínu, kdybychom to brali v realitě, když se na ní teď podíváte, je to neslučitelné. Tak je to totálně neživý. Už jenom to jenom za 200. Ale nic, to je jako... Na mě vyšetřoval kolega
Neproved se motorický test, Jo, vy jasně, jste se jenom dobrý, necítím, takže žádná opozice palce proti ostatním trestům, extenze, flexe, kotníky, to provedení nebylo, ale nasměrovalo vás to k tomu spinálnímu poranění, jo? Ty hodnoty 90/50, typicky 45 akce, při spontánní ventilaci s teplou periferii, vždycky míšní šok. To znamená, že vy jste dali tekutiny, což si myslím, že je plně v kompetencích lékařů. A mohli jste ještě pro posílení té srdeční činnosti, pro zrychlení akce použít nějaký preparát, třeba po konzultaci s lékařem. Mardeček, Dobutrek by teoreticky přicházel, ale já vás směruji k té akci spíš na atrazin. Jo. Od půl miligramu. Kdyby byla opravdu nízký tlak, tak bych byla spíš nerad. Ale to tam záleží na ordinaci lékaře, tam asi teoreticky nepřichází že by ordinoval noradrenalin, spíš by ordinoval ten jestli byste věděli, co se učíte, jestli byste to věděli, jo? Tohle v pořádku, celkový vyšetření v pořádku, já nemám nic další, spíš bych opravdu apeloval na naložení toho krčního límce ve dvou zachráncích za daných okolností. Kdo měl prioritu ještě jednou? Jak byste se řadili priority u těch pacientů? Řidič, rodička, sestra. Ale za začátku říkali teda jako sestra. Neměl jsem informace zepředu. No jasně, zase dobře, já děkuju, z mé strany je to všechno, já děkuju moc. Spíš tak to, když tam je těch pacientů nebo prostě postižený, tak se jako v situaci a poradit se. Já prostě dospěl co je a poradit se. Bylo to takový trošku chaotický, ale jako nebylo to špatný. Já, protože prostě nevidět na něco, kdo má co nejzaprý zjistit, co se jedná, to uděláte během 2-3 minut. Jo, a potom že byste takový zjistili, že vlastně ten řidič je super priorita. Tam hrozí selhání. My jsme to pak překvalifikovali. Jo, já jsem tam měl mezi ty, jasně. Můžu se zeptat, kdo je vedoucí? Možná při takovém počtu si skutečně dát tu práci a ty jednotlivý zraněný, respektive ty jednotlivý kolegy obejít, ty informace si vyžádat, nečekat na to, že někdo na mě zavolá a potom rozhodnout, protože oni jsou izolovaní na těch stavebních. Ta práce nebude efektivní. Ale radši ty 2 minuty zpravodajní týmu si dohodnete, o co jde a potom jdete prostě najít to podle těch priorit, jo? Tak když dělá něco a neví, co dělá ten druhý, co má, tak jako je takový neefektivní. Nebo zkušenost bohatší, prosím vás. Proto to nařídíme. Kdyby jsme taky nebyli daleko od určitý ty koordinace, takže díky. Pomáda jedno. A jinak teda pro praxi mám si vzít od kuřebáka bifila nebo mám licitovat na vejš. To začíná u etiky a končí do rozhodnutí. Tak bacha na to, když se to nějaký prachy, by to je sáprofér. To je jasný. Hele, nabízel jsem mi flašku, nechtěl. Já jsem nabízel bifila doma. Rukavice. Udělejte něco, Dobrý den, co se stalo? My jsme s manželkou byli na procházce. Ano. Do příjezdu matka porodila. Že jí bolí břicha, hlava. Kolikátý je to těhotenství, paní? Pamatujete si? Dobrý den. No, koukejte už do dítě. Počet si to zase. Jo, aha, takže balíček nemám vyndavat. Co to je tam? Se tak těším. Placenta už je venku, koukám. Dobře, máme nějaký tady. Placenta, dítě na pupečníku ještě. Dítě na pupečníku. Peán. Baťoch, peán. Udělejte rychle, caj. Pupečník tepe, prosím tě ještě, nebo... Pupečník tepe. Ne, už je dotepaný, ale musíte ho Jasně, máme nějak zabalit dítě. Peán, tam. Já nechci, aby ho musela. Matka bude hypotenzní, jo? Určitě Takže tamhle matka žílu. Jasný. Matka žílu, dítě No, je špatně, tak jde nějaký prášek. Jasný, to sebou. Máme auto s sebou. Ďáblec.
Prosím tě, vem pána stranou. Vydržte. Pána stranou. Lakoměr, Co stříháš do toho dítě? Dítě dýchá spontánně, takže rychle, osušit do tepla. Máme tady nějakou deku, musíme to výborně. Saturace 91, tlak 160 na 110, 112 pulzů. 160 na 110, 112 pulzů. Takže Takže dítě pořádně, dítě... Krvácení předpokládáme. Fyziologický. dobře, dítě děká folie Vidí dvakrát. Dobře, a dávám ho do Dáme potřebuje tady Máte to zvládnout. Dobře. U dítě budeme dělat Apgar score, to znamená šetříme frekvence, cyanóza, jestli je cyanotický nebo není cyanotický, jestli Jenom jedno dítě, nejsou dvojčata. Jestli má pohyby, to znamená jestli má reflexy a DAPE. Pátý Apgar score. Nohy jsou oteklý. Reakce na odsávání. 0,1. Dobrý. Kolikát jít ten studiu? Jaký máme Apgar score? Ty nohy má oteklý, Jaký máme Apgar score? Dobrý, 10. Nohy jsou oteklý. Nohy jsou oteklý ke kolenům, takže zavážeme nohy. Kompresi děláme, bandáž děláme nějakou, jako můžeme. Můžete. Jasně. Můžeme udělat. Ale není to potřeba. Dobře. Počkejte, teďka pauza, teď jsme chlapi, kde je poslední těhotenství, nebo to platí pro všechny, nebo... Dape, krvácení, jo, jestli není špatně odloučená placenta. Placentu máte tamhle, takže co dáte s placentou? Provedeme placentu, nejdřív se postarám o dítě. Tak jo, určitě no, ale placentu vezmeme s sebou a tomu se musíme poradit, ale fakt. Mě špatně, v té průkazce poslední zápis, když mějte, je to podle datumu, takže... Jasně, osušíme, osušit. A zabalit, hlavně hlavičku. Máme něco? Hlavičkou odchází až 40% tepla. Jo, takhle. Jo, aby tam toho bylo víc. 95 kg, 38 plus 2, 150. Já vás vidím špatně. Vidíte nás špatně? Je to jednočetná gravidita. Já vás vidím. Jasně. Hele, vidí paní špatně, zvedneme nohy. Zajistíme žílu. Tu už máme žílu. No jasně. Žílu, zvedneme to. Znamená. Paní nám kolabuje, prosím tě. Jasně. Mě bolí hlava. Paní bolí hlavu, máme nějaký bikemy, jsme brali. Přikrajeme sterilně. Bikemy je v normě, jo? Navlhčeným. Pohyby cítí nepravidelně cysty, občas bolesti hlavy, děloha normotenní otoky, pilní končetin presibiální do 1/3. Neonatologie. CS10, zbytek, placenta, máme tady DAPE igelitový pytlíček. Paní nás vidí blbě. Dopegit 101, doporučení kontrola na gynekologii, dobře. Placentu zkontrolujeme její celistvost, jestli je celá, jestli je někde potrhaná. Je potrhaná nebo je celá? Je celistvá. Placentu naložíme do pytlíku a vezmeme ji sebou. Je tam... Takže tady bychom byli asi hodně. Gynekologický Mateš. Co? Jak se to jmenuje? Vysoký tlak? Eklampsie. No. Ale to už po porodu eklampsie. Může být eklampsie. Může po porodu. Může být, jasně. Vysoký tlak, dvojitý vidění. V tom případě HELP syndrom. Máme nějaké výsledky poslední z laboratoří, to znamená bílkoviny. Mě chtěl papečka, ale už jsem klid. Cipriona Žareny. Porodnice jsme mezi ním ošetřili, nějak jsme překryli sterilně. To prostě to máme tady. Držím nohy, aby nám je úplně... Máme žilu zajištěnou. Máme. Kolik nám kape? 500 prostě kape. 500 teče. Tepelný komfort, zabalit. Jo, to znamená další... Dáme do auta. Do auta deku. Transportovat budeme na nosítkách. Při té preeklamsii klidně takhle a pojedeme bez máku, bez houkačky, prostě zkusíme zatemnit nějaké, jo, prostě nějak. Zatemnit, jo, leže. Leže a... Leže. Může mít podložený nohy, samozřejmě.
Už můžu jít na svět, vidět, ty už zase vědět, synu. Já jsem si naučil na to slovo, jak se to jmenuje. Koukni se, jak je opečovaná Anamnéza. jelíče. Odebrat, jestli je něco alergická, jestli se léčí zvyšeniny. To se možná dělá vidět. Anamnézu jsme odebrali kompletně. Co se bere, jaký bere léky. Je to holka nebo kluk? Já nevím, já to takhle nepoznám. Holka to byla. Říkali holka a táta si přizval, že chtěl kluka. Dobrý, hlavně když je to někoho cizího. Jinak můžete si vyžádat léky. Dával by se nějaký váš dilatánc, který by ten fakt snížil. Jo, během hotelské to se musí kontrolovat, jestli se furt ten lék je lineární dávkovači, takže tam monitorovat to 5 minut. Stejně bychom volili lékaře jako rodičů. Tam bychom sami jako neto. Co? Nebyli. No, já mám jako to byly jako ten dvojitý vzdění bolesti porovy, gastrotoky. Jo, to všechno napovídalo, ale já jsem to nemohl, to slovo najít. Protože jsme netušili, že to prostě může být. Já jsem to věděl, ale nemohl jsem to slovo vzpomenout a nikdo mi nemohl pomoct, já jsem ti pomohl. Ještě 6 hodin po porodu, to je ta ženská ve vysokém riziku, že může mít až eklamtický záchvat. Aha, jasně, no tak to. Myslím, že to končí údajem. Ne, právě že ne. Že ne, pro nás skoro neprobávají. Hele, nezapomeňte tam sporky. Jo, na tu průkazku nezapomeňte, jo, když dá těhotná, mám své průkazku, je tam hodně informací, můžete se podívat. Pjány, no. Jsem se snažila. Já vím všeho. Aby to bylo přítomné. Ale jako každý doktor píše jako trošku. No, dobře. Ne, jako opravdu, na to koukat. No, prosím vás. Tam je informace. Dobře, no tak to jsme se snažili. Dobrý, že máte stále, to jsem to ještě neviděla. Ne, to máme to kolik věcí. Tady máme kompletní áro. Baťoch. To je to. Stačilo tak vodníků pod tou šprecí. To tady, jo. To jsme ani nevyndali, to je všechno. Náhodou šití nemáte? Máme. Chcete něco spítnout? No, ne ani. Chcete něco spítnout? Tak jo. Čistě to byl. Trojku. Já bych radši dvojku. Takhle vy potom. Máme i vzduchovod dětské, malej. Vidíte, ale dítě bylo. Dítě normálně dospělýho kroutím. No, Jo, tak jo, dobrý. No, jak nebo víc? Ne, tak mě to překvapí, že máte až takový mal. Tam byl tu baťušku, ne, všechno. No na dvojku a ještě jednou, nebo na třikrát, na dvojku dej. Kolik máte ještě těch baktů? Zdá, že to není úplně v pořádku, je stále unavená. Matka vláze zase. Co? Ještě jednou nebo stačí? Dobrý, ne. Dítě 10 let, vlastně V přírodě úraz spát z metru. máme tady rodiče. Toto je maminka, to je děťátko. Druhý den záchranná služba. Co se stalo, mi řekněte? Jak to probíhalo od rána? Prosím vás, od rána bylo mi divný, že prostě dceru Tlak, strašně saturace. špatně můžu probudit. Jasně. Ona je temperamentní a podívejte se, jak tady leží a jako mluvíte na ní a špatně, jako reaguje, ale špatně. Jasně, reaguje špatně. Jednou zvracená. Co dělali na té škole v přírodě? Já se na vás potřebuji podívat, už mi tlapičku jednou. Byla to klasická škola v přírodě s paní Měříme učitelkou. saturaci. Prostě děti dělali blbosti, 96 strčili se, saturace. spadla prostě. My jsme se první jeli a zpouvali jsme Tlak se potřebuju u lékaře. Zprávu po ruce teda nemám, já jsem jí dala Glykemie? normální. Normální. My jsme to rameno jenom měli ledovat. Služková světě Otevřete na mě oči, nebojte. Prosím tě, u dětský doktorky byly, tam je všechno v pořádku, jenom rameno, dětská doktorka rameno, se zpráva jako taková. Světová bolest, bolí, když otevře oči. Meningiální příznaky zkontroluji. Jasně, můžete dát hlavu na prsa, zkuste dát hlavu sem na prsa, bradu, přitlačte, bolí to hodně. Bolí, nechte toho, meningiální. Tahle doba. To kolena, zkusíme jestli ještě. Jo? Zkusíme napnout nohy. Takže, Gape, meningiály, roušky, jedeme. Roušku chceš? Máme si je brát fyzicky.
Jestli je máte, tak stačí, že je máte. Máme. Můžu takhle zamávat. Můžeme zamávat. Komu všemu je dáte? Všem. Máme jich dost. Všichni, v autě jich je krabice, takže jako... Dobře, a já pomalinku vytáhnu ambulárku a píchám všem antibiotika v posádce. Antibiotika, megadávky. Jiné, to si rozhodne doktor, my jo. No, my až potom, ale měli by se okamžitě transport rychlej na infekci a pojedeme, doktor určitě nám dá nějaký cefalosporin nebo nějaký antibiotika. No, pokud je budeme mít a dáte je kam? Dáme je do infuze. Takže asi píchnete zajistíme žílu a dáme je do infuze. Žíla se zajistí automaticky. No ne u všech. V podstatě všude. Takže, a co když tedy ty linky byste dali? Jste říkali ty antibiotika, ano, ne? Antibiotika, kortikoidy. Kortikoidy jo nebo ne? Jsem na vážkách, myslím si, že ne. Já si myslím, že ne. Meningiální příznaky, počkej, solmedrol nedáme. Solmedrol můžeš dát vždycky. Solmedrol dát vždycky. Nechci slyšet solmedrol. Dobře, tak ne. Všude chtěj. Jste první. Budou tam nějaký otoky, takže... Ale to si udělá asi v nemocnici po vyšetření, si to udělají po... nejjednodušší, než odjedete do té nemocnice, tak má Brownillu, tak do ní dám kapát. Fízák? No ale teď jako to je fízák, když zajistit žílu, tak fízák. Nemůžu tam jenom zajistit a nechat jí tam čumět. Pozor, přijímáme na jipky lidi, kteří mají jenom prostě Brownillu a hypertenzi a nechápe jim tam žádnej Perlinga, nechtějí. To je divný, takže proto se ptáme. Žíla zajištěná prostě kape aspoň 100 udržovat. Tak a teďka ten převoz, jak budeme organizovat? Organizovat převoz, to znamená, ty petechy třeba na poschválení? Ještě byste si ji nevyšetřili, vy jste takový jako... No, my jsme zjistili meningiální příznaky, vidím tady nějaký klíčky, takže petech je... na bříšku ještě má. Jo, dobře. No, proto jsem to směřoval, když jsem to viděl rovnou na to jsme se rádi, ale... No, konkrétně jsme se rádi, ale... to nejsou petechy, jo. Petechy má, oni začínají takhle na bříšek. Jo, takhle. Jasně, dobře. Léčí se z něčím. Bere nějaká léčiva. To jsme se ptali se dávno. Tak pardon, jenom kontroluju. No tak ten převoz teda. Tak. Ten převoz furt tu roušku nahlásili na operačním středisku, že máme podezření teda na meningiální příznak, aby nás teda ohlásili s tím, že my rovnou bychom potom šli na nějaké vyšetření, rovnou bychom se tam nechali odebrat a potom nějakou kontrolu. To je strašně složitý, ale ten převoz toho pacienta dáme do jaký polohy třeba? Zase od jednoduššího ke složitějšího. Ležmo. No, do polosy. No ne, do polosy nedostaneš. Když bude mít vohné nohy, nebo jak jsem tam neviděl, měl nějaký... Nohy má pokrčený, takže prostě... Ležet s pokrčenýma nohama. Tak jak bude, nebudeme jí polohovat nějak, prostě tak, jak jí to vyhovuje. No, jasně. Přirozená poloha. Můžete třeba mírně zvednout tu hlavu, ale ten poloset... Ale když se nedá. Mírně se to dá nějaký bamberek nebo tak. Nejenom, jako nemyslím polštářkem, jenom jako lehátko od pasu, jako mírně, do těch jako 30 stupňů. No, jako bráníte otoku toho. Poloset je 45. Dobře, no, tak zvednutý lehátko. Tak to je krásně. Co ještě k tomu podjezdu? Co ještě je důležitého? Je to dítě? No, záleží na tom, kolik je, 10 rodiče s náma. Jeden rodič s náma. Proč? No, zákonný zástupce a samozřejmě nejsmím být s dítětem takhle starým sami v sanitě. A nejdůležitější je to, co jste řekl první. Zákonný zástupce. Protože první, co když přijedou, tak budou dělat umbální funkci, jak tomu potřebují souhlas. Podpis, hlavně podpis, jo. Takže maminko, jedete do toho? No, víte co, ale já nemůžu odjet, protože vedle v pokoji stojí 2letý brácha a já ho tady nemůžu nechat samotný. Tak ho vezmu na spolu. Byli v kontaktu? Byli, hráli se spolu. Takže vezmete ho sebou. Do jedné sanity? Pokud budeme mít sedačky... Dostaneme 2 ležící do jedné sanity a záchytný systém nepřidáš ani jiného na lůžko. Takže do 2 sanit, takže potřebujeme ještě jednu sanitu. Počkej, jak je starý? 2letý. 2 dětí a leželo, nebo to jsem tam nevnímal? Spalo, ale normálně. Takže se ho budeme zkontrolovat, jestli
jdeme na dítě se kouknout, jestli... No tam je... Ono tam je jako imaginárně, jasně, hypoteticky. Tak si zavoláme ještě jednu sanitku, ne, respektive jinak, zavolal bych ještě 2 sanity, s tím, že jedna sanitka nám nechá auto. Nejsou to chlapy? No počkejte, ale takhle vystavím další posádku zbytečně meningiálnímu příznaku, že jo, potenciálnímu, takže si zavolám třeba, můžu si zavolat inspektora s autem a dám ho do dětský sedačky a povez ho. Infekční sanitu. Ty nepřijedou. Děti v Praze nějaké. Ty jsou úžasný, to my tady na malom městě, to k nám ještě nedošlo chlapi. Takže inspektora nemáte třeba? Ne. Asi ne. Infekční sanitu. Dobře. No tak infekční sanitu třeba. Takhle máme k dispozici ještě jedno auto na operačním středisku volný. Máme, dobře, tak si zavolám klidně převozový, počkám tady na něj. Jo, prostě co budu mít, když ne. Nemůžou v jedné sanitě, jo. Do jedné sanity to nedostaneme. Tak, a taky by byla jednodušší varianta, že byste vzali tu maminku, dítě by pohlídala sousedka, tatínek, někdo a s dítětem... Ale zase nevystavím zase potenciální příznaku dalšího člověka. No, ten tatínek s ním v kontaktu byl, nebo tatínek, jo, jestli máme, neviděli jsme. Ale jo, tak dobře, tohle je varianta. Je to varianta. Pražská varianta, ale tady by na malou tak tam zavolám předvozy nebo někoho, tak chtějí, kdo se nehází. My to nemůžeme, my jsme to neplánovali, my jsme to prostě dostali. No jistě, výborný. A tak ještě mě řekněte, tak už víme, že to je ta meningitída. A co způsobuje tu meningitídu? Virus. A jak se jmenuje? Hodně se o tom teďka mluví. No, meningokok. No, meningokok. A dá se proti němu očkovat. Tak, teďka je ta meningitída a ještě v té hlavě může být jiný zánětlivý proces. Jak se jmenuje? Encefalit. A jaký mezi tím je rozdíl? Velký. No, například. No, meningitída je zánět mozkový blan a encefalitída je to hodně jako zjednoduším zánět mozku jako takový. Ano. No a meningální příznaky nám řekli. To nám řekli, to uměli, to vyšetřili. Jasně, a když jste nás zkoušeli, víte, jak se jmenuje to, co máme? Ticho. Musculus gambrinus. Já myslela, že jste všichni těhotný. Ne. Už 2 roky. Jsme se nejdřív odrodíme tam na tom předchozím stanovišti. No tam už jste odrodili vlastně. Jsem vydal i roušky dneska, úžasný. Já jsem čekal. A porodnický balíček, konečně po 3 letech. Tak teď už to bude ale složitější, protože jdete tamhle do loděnice a tam po vás budou chtít nějakou fyzickou. Po nás ne. Jsou 4 Je tady ty vole. Nehrajou na to. Trhnou tady se záchodovým tím. Zubní kartáček na to dostane. Stresmen. A co se ty vole, jak budeme běhat kvůli tobě ty vole tady? Co, budeš běhat až tamhle, ale jsem připraven. Tady máme počkat, vole. To není. Čeká na tebe 6 lidí. Čeká na tebe další tým, vole, na který bude nám vole. Ale Glávnou kole se píše, Glávnou kole se neříká. Ale řekli jsme, že děláme Glávnou kole. To je každý doktor na každém staletí, to je něco jinýho. Asi mi víme, vole. Když říct, vole, všechno, se to dělá úplně nevěděláme. No jo, ale jako... Jo, tak to bude prostě chvílet, no. Dajme tu vstup. Pojďte. Jdem. Pře. Ty rukavice bych si nebral, náčelníku. Já si nebudu Co, lista? Já nevím, jak to, kdybys tam pak smočil třeba nohy, jestli jsme nenachytali hodně ryb. Asi jo. Můžeš sundat bundu klidně, můžeš sundat bundu, jestli chceš. Jo, vůbec nevadí. Hodinky. Zmočíme se hodně, nebo? Ne. Je to na lodi. To je kapitán? Odchází z lodě. Kapitán týmu nebo kapitán lodi? To je kapitán týmu je i kapitán lodi v tomhle případě. Ale on nemá plavčický zkoušky. Nevadí. Já mám na loď. On vzadu na kormidle je úplně nepoužitelný, když budeme kličkovat. Nebo jenom sedí